Tak myslím si, že začátek utkání byl poznamenaný tím těžkým utkáním z minulého kola z Jihlavou, který nás stál neskutečně sil, otáčeli jsme ho a měli jsme trošičku problém s pohybem v té první části, nedostali jsme se tolik ke hře na kotouči, jak jsme chtěli, a bylo to trošičku i nervózní z naší strany. Myslím si, že ve druhé třetině, když jsme se zvedli, zlepšili jsme pohyb a dostávali jsme se do tlaku a vytvářeli jsme si určitý šance, tak nám tam bohužel propadla nešťastná střela od modré čáry a domácí potom velmi, velmi obětavě a organizovaně bránili a nám se to prosazovalo velmi těžko. Třetí gól jsme dostali vlastně z naší snahy o tlak a o vyrovnání. Tam se hráčům vlastně nedá nic vytknout a myslím si, že dneska domácí byli asi o malinko šťastnější a obětavější. Ten zápas se podobal asi tomu pátečnímu zápasu, když jsme nastoupili dobře na Karlovy Vary. Ten průběh byl podobný, akorát dneska jsme, myslím, nezačali tolik plašit, když jsme vedli, a samozřejmě důležitý ten druhý gól, kdy tam Kehy tam propálil a pak samozřejmě ten výkon gradoval, třetí, jak tady říkal kolega, jsme Vary do ničeho moc nepouštěli a já si myslím, že dneska jsme o ten krůček byli lepší, aby zaslouženě vyhráli.